Tady je vše, co potřebujete vědět o ztracených v 8 minutách 15 sekundách. Oceanic 815 ze Sydney do Los Angeles havaruje na ostrově v Pacifiku. Je to záhadný ostrov. Přežilo 48 lidí, ale někteří později zemřou. Jack je lékař, pořád musí vše napravovat. Kate je na útěku, zabila svého otce. Sawyer je podvodník. Locke je mrzák, ale po havárii začal chodit. Harley vyhrál v loterii miliony, ale je to pro něj prokletí. Feťák Charlie je muzikant, s kapelou měli jeden slavný hit, líbí se mu těhotná Claire. Said mučil v Sadámově gardě lidi. Pak jsou tu Sun a Yin z Koreje, mají manželské problémy. Michael a jeho syn Walt se teprve začínají poznávat. Walt má zvláštní nadání. Po havárii Jack všem pomáhá, stává se vůdcem. Seznamuje se s Kate, jsou si blízcí. Brzy zjistí, že v džungli je příšera. I další zvláštnosti, třeba lední medvědi. Jack, Kate a Charlie hledají vrak letadla. Kate zjišťuje, že Charlie je z kapely Driveshaft. Objeví kokpit, najdou v něm transceiver. Ale zjeví se příšera a zabije pilota. Transceiver zachytí signál. Vysílá ho nějaká francouzska, zpráva se opakuje ve smyčce už 16 let. Charlie se ptá. Kde to jsme? Locke zabíjí divočáka, na ostrově se mu líbí. Jen chytá v moři ježovky. Claireino dítě už kope. Jackovi se zjevuje mrtvý otec, málem z toho zešílí. Locke spatří příšeru. Sawyer krade léky, Shannon má astma. Said mučí Sawyera, aby mu vydal inhalátor. Sawyer chce, aby ho Kate políbila. Cože? Políbí se. Said najde na pláži kabel, ten ho dovede do pasti. Tam pozná Rusovou, Francouzsku, jež vysílá signál. Harley při sčítání lidu zjistí, že Ethan nebyl v letadle. Ethan unese Claire, Charlie Ethana zabije. Ethan byl jedním z druhých. Druzí jsou původní obyvatelé ostrova. Žijí v domcích, mají dost jídla, knižní klub a nechtějí být rušeni. Nemohou ale mít děti. Těhotné ženy umírají. Locke najde poklop v zemi, snaží se ho otevřít. Pak s Boonem najdou letadlo, Boone do něj vyleze, letadlo se zřítí, Boone umírá. Claire porodí dítě a pojmenuje ho Aaron. Michael postaví vor. Walt ho zapálí. Michael postaví další a vyplouvá se Sawyerem, Yinem a Waltem. Druzí Walta unesou. Pomoz mi, tati! Vyhodí vor do povětří. Locke vyhodí do povětří poklop. Uvnitř krytu je muž, jmenuje se Desmond. Účastnil se závodu jachet a ztroskotal tu. Každých 108 minut mačká tlačítko počítače, aby zachránil svět. Zachránil svět? Kryt patří nadaci Dharma projektu, který v 70. letech zjišťoval, proč je ostrov tak výjimečný. V krytu je hodně potravin. Desmond prchá na své plachetnici, Locke přebírá mačkání tlačítka s tím, že zachraňuje svět. Michaela, Sawyera a Yina vyplaví vlny zpět na pobřeží, setkávají se s trosečníky ze zadní části letadla Annou Lucí, Libby Bernardem a panem Eko. Sun a Yin jsou rádi, že jsou spolu. Sawyer onemocní, Kate se o něj bojí, Jack žárlí. Kate vidí koně, zjevení z minulosti, vyděsí se. Jack ji utěšuje, políbí se. Kate se zase vyděsí, Jack je zmatený. Sun je těhotná, ale Yin je neplodný, jak to? Michael četuje s Waltem, pak ho prchá hledat, ale chytí ho druzí. Said a Rusová lapí do sítě muže, tvrdí, že se jmenuje Henry Gale. Jsem z Minnesoty. A že tu ztroskotal v balónu. Myslejí si, že patří k druhým, proto ho Said vyslýchá, poté Henry ho uvězní. Henry se snaží Locka zmanipulovat, načrtne mapu cesty k balónu, aby dokázal, že mluví pravdu. Ale spolu s balónem najdou pravého Henryho Galea, takže vědí, že Henry patří k druhým. Henry řekne Lockovi, že tlačítko je podfuk. Lock ztrácí víru. Druzí sdělí Michaelovi, že osvobodili Henryho a přivedeli Jacka, Kate, Sawyera a Harleyho, vydají mu Walta. Michael Henryho osvobodí tak, aby to vypadalo, že byl přepaden. Trosečníci spatří blížící se loď. Je to Desmond. Je opilý. Locke mu řekne, že tlačítko je trik a jdou zjistit, co se stane, když ho nezmáčknou. Michael a další jdou hledat Walta. Said, Sun a Yin jedou za nimi na Desmondově lodi. Spatří podivnou sochu se 4 prsty. Said dorazí do tábora druhých, ten je ale prázdný. Michaelova skupina je přepadena. Z lodi vystoupí Henry. Harley se má vrátit do tábora. Cítí se odmítnutý. Jack, Sawyer a Kate jsou uvězněni. Michael s Waltem smějí odplout z ostrova. Co jste to za lidi? My jsme ti dobří, Michaele. Locke a Desmond jsou zatím v krytu a nezmáčknou tlačítko. Obloha sfialoví a kryt exploduje. Silný výbuch učiní ostrov na okamžik viditelným pro okolní svět. 2 vědci v zasněžené chatě zahlédnou cosi na radaru. Zavolají Penny Widmorové, Desmondově přítelkyni, že to našli. Harley najde nahého Desmonda, který běhá džunglí. Taky vidí do budoucnosti. Jack, Kate a Sawyer jsou odvedeni do opuštěné stanice a podrobeni tvrdému zacházení. Kate a Sawyera dají do medvědí klece. Jacka drží uvnitř. Henry Jackovi řekne, že jeho pravé jméno je Ben. Jack se seznamuje s Juliet. Tam mu nosí cheeseburgery. Ketchup není. Juliet je expertka na léčbu neplodnosti. Má zjistit, proč těhotné ženy na ostrově umírají. Před časem řekla Benovi, že má rakovinu a musí být operován. Po havárii Oceanicu Ben zjistil, že na palubě je doktor a chce, aby ho Jack uzdravil. Ben mu slíbí, že když operaci provede, pustí ho domů. Jack mu nevěří a odmítne to. Kate řekne Jackovi, že když to neudělá, Tak zabije ho, Sawyera!
Kate a Sawyer se ve strachu, že je čeká smrt, pomilují. Jack je vidí prostřednictvím staré televize. Jack s operací souhlasí. Nařízne Benovi ledvinu a řekne mu, že nepustí-li vězně, zemře. Jack prosí Kate, aby se pro něj nevracel. Kate, sakra, utíkej! Kate a Sawyer jsou volní. Jack a Juliet se zbližují. Ben jim řekne, že mohou jet domů. Kate, Locke a Sayid se vracejí pro Jacka a uvidí, jak Jack hraje fotbal s panem Friendlym. Kate je zajata druhými. Jack jí řekne, že pojede domů, avšak ponorku, kterou měl odjet, vyhodí Locke do vzduchu. Jack je vzteky bez sebe. Harley najde staré auto, je v něm pivo a kostra patřící Benovu otci. Ben ho zabil a poté, co byli vyvražděni šéfové nadace, se stal vůdcem druhých. Harley se projede v autě s Charliem. Ten pacholek. Kate, Jack a Juliet se vrací do tábora. Locke chce být nějaký čas s druhými. Ti si myslí, že má zvláštní schopnosti. Trosečníci nevěří Juliet, Jack jim říká, aby ji nechali na pokoji. Desmond má vidět, to se opravdu stane. Jmenuje se Naomi, má fotku Penny s Desmondem a telefon. Mami. Naomi říká, že ji poslala Penny a že 80 mil od ostrova kotví loď. Taky tvrdí, že pád Oceaniku nikdo nepřežil. Cože? Juliet řekne Sun, že otcem jejího děcka je Jin. Sun je šťastná. Je to Jinovo. Bena ohrožuje Locke. Ben vezme Locka za mužem jménem Jacob. Ten žije v chatě obklopené bílým popelem. Ben s Jacobem mluví, ale Locke ho nevidí, jen slyší, že řekl: Pomoz mi. A vypukne peklo. Teď je Locke pro Bena skutečným ohrožením. Ben ho vezme k jámě, kde jsou mrtvoly druhých. Tam ho postřelí a nechá, aby zemřel. Juliet všem řekne, že druzí přicházejí, ať odvedou těhotné ženy. Sayid chce vyslat signál z telefonu a požádat loď o pomoc, ale Ben blokuje všechny signály v podvodní stanici zvané Zrcadlo. Vede k ní kabel, který Sayid našel na pláži. Desmond má další vidění. Charlie v něm vypne vypínač a utone, ale zachrání tím ostatní. Charlie ví, že zemře a loučí se s Claire. Neboj se o mě. Harley chce Charliemu pomoct, ale je moc tlustý. To nebylo hezký. Charlie plave pod vodou do stanice Zrcadlo vypnout vypínač. Druzí si přijdou pro těhotné ženy. Trosečníci je přepadnou a většinu jich zabijí. Sayid, Jin a Bernard jsou zajmuti. Jack si myslí, že je Ben nechal zabít. Zmlátí Bena jako psa. Sawyer a Juliet se snaží pomoci, ale vyzraje na to Harley, který do druhých najede autem. Jack vede všechny k radiověži, aby zavolali o pomoc. Charlie zmáčkne vypínač, mluví s Penny prostřednictvím televize. Penny o Naomi nikdy neslyšela. Jeden z druhých, Michail, nechá zrcadlo vybuchnout. Dovnitř vnikne voda. Charlie si napíše na ruku: není to loď Penny. Charlie utone. Locke už to v hrobě druhých vzdává. V tom se objeví Walt a řekne mu, co má dělat. Naomi volá z radiověže loď, ale zhroutí se na zem s nožem v zádech. Nůž hodil John Locke. Jack zuří. Locke nechce opustit ostrov. Jack a Locke se nemůžou dohodnout. Jack přesto volá na loď. Lidé z lodi řeknou, že brzo přijedou. Všichni jsou šťastní. Pohled do blíže neurčené doby v budoucnu. Jack je zlomený muž a žije v Los Angeles. Má vousy, pije a bere léky. Jack volá Kate a setkává se s ní u letiště. Nešťastně říká Kate: Musíme se vrátit! Tak takhle to je. Někteří ostrov opustí, jiní ne. Uvidíte v dalších dílech.